Čau, já jsem Lenka, to vás při dnešním videu co jsme dostali Valentína od svého táty a od kluka. No, takže já to a ukážu vám to tady a teď vám ukážu, co jsem dostala od táty. Tenhle je ten pouštář a tyhle s tím použí peněžník. Ukážu ty peněžníky. Mám takovýhleho smajlíka. Budu mám fréra. Fuj. Potom mám ještě jednoho takovýhleho smajlíka. Mám takovýhle dva stejný. Potom mám ještě takovýhleho, akorát je s jednou kapičkou. Potom tady mám jsem dostala takovýhle úplně mega velký polštář. Nelí. Počkejte chvilku. Mimochodem mám úplně libový copánky. No tak to mám do modra. Takový terkysový. A od kluka jsem dostala tohle. Nelíko. Hele, teď se tam budeš úplně vidět. OK? Tady to je ten můj nový plíc. Jo, a potom jsem dostala tohle. Já nevím, jestli to vidíte, jaký jsou tam. Jo, to vidíte, ale je to upletený. Tak. Všechno bere. No. Jo, já nevím, jestli se mám říkat ještě ty copánky. Když tak, abyste se ptali. Já takhle dlouhý vlasy nemám. Tak je takovýhle dlouhý vlasy mám. Tam dám když tak video, který jsem udělala. Akorát je černobílé a je to takový, ze stavu byli takový. Tak já se s váma loučím a čau, bez. Mimochodem točíme to pouhý 2 minuty. OK, tak pošli konci. Jo a Selínka, ty mám ráda. Takže to vypadá na moji ulici. Já vím docela trošku upuštět. To vypadá toho okna docela dobře, tady by se dalo dobře fotit. Takhle. No, a já s váma loučím a čau baby.